Kajo 200, velmi povedená, jednoduchá, pracovní, užitkově rekreační čtyřkolka. To zaměření je opravdu velmi variabilní. Jednoduchý, praktický, užitkový stroj pro nenáročnou práci, nenáročnou použití, s velkou výhodou. A to je silnější homologace v traktorové homologaci. To znamená, není potřeba v tomhle případě na takovouhle práci ani žádná přilba a na jakýkoliv běžný ježdění práci ideální. Prostě pracák. Mluvili o té práci, tak ono to není jenom jako nějaká lehká práce, ale ono se s ním dá otáhnout poměrně dost věcí, takže potřebujeme otáhnout vozej, tak uvidíme, to je malej vozejček. Když to myslíme s tou prací opravdu vážně, tak tam dáváme, řekněme, trošku asi ne úplně standardní velikost vozíku, ale proč ne? R200 má přední závěs, normálně standardně zadní závěs, homologovanou zásuvkou, takže je to opravdu plnohodnotná záležitost na tahání. Takže taháme vozejček. Jedeme, jo, i takovýhle vozej, bez problémů. Prostě pracák, prostě všudy. Samozřejmě velká výhoda této čtyřkolky je fakt jako nízká hmotnost, skvělá ovladatelnost. Samozřejmě kopec zábavy, jo, s takovouhle lehkou čtyřkolkou, to je celkem jasný, pojďte se na něj, jak malej. Proč je redaktor zase? Tak testování pro kvad nemůže být jenom o práci, jo, takže i zábava samozřejmě k tomu patří. Takže tohle je vždycky. Ovečky rozhodně s tím problém taky nemají, jo? Takže vyloženě farmářská záležitost. Oni tady s náma běhají celkem už nutnou chvilku. Když to shrneme, Kajo 200, rekreační, pracovní, užitková, zábavná, juniorská, dětská, dospělá, jakákoliv čtyřkolka pod 70 tisíc se silniční homologací traktorovou, takže navíc ještě při práci bez helmy. Myslím, že ukázala, že to umí víc než dost.